vadí seriál Biopark plyšáků. Takže jdeme na to. Takže na to moje plyšák zase Brigita. To jsem si koupil v té reklamy. No. Takže se těším, až to jede. Ježíš, ty spadla. Já ji seberu, počkejte. Promiň, Brigitka. Vydám nám špatně. Ježíš, to nabouráš, viď? Je to zajímavé. Ježíš, už mě jde kousnout. Tebe taky, viď? Tak? Kdo? Máš je u trampošky. Má je tato u trampošky. Ježíš, ty jsi blbej. Ty ten snad nepovazí Brigitu. Šejo. Brigitko. Tak jdeme na další atrakci, pojď. Takže pojď na atrakci, pojď. Já si hnu mami. No. Já si hnu na Biopark plyšáků. Jo. Už jezdila na jedné atrakci. Mm-hmm. A víš, jak se jmenovala? Mm-hmm. Jezdění po luxu. No. A teď jela po další atrakci. A líbila se jí atrakce. Ne, ne, ne. Biopark plyšáků je základní. Pro od pětiletých plyšáků do šestiletých plyšáků. Ne, spíš do 13. Do 29 letých plyšáků. Jdeme otočit. Tak a natáčíme. Vidíte? Vidíte, jak spadla? A nic se jí nestalo. Teď jde na další atrakci. Pojď, protože to ještě jednou. Máme, a kdy pojedeme? Mami! Miluješ mě? A pojď sem nahoru. To je dobrý, že? Takže Brigita už měla dvě atrakce. Jdeme na třetí. O, to je vyhrávající. Ale nevadí. Skválně. Jaký rodin? Musíme jejich rodič těch plyšáků. Musí je tam hodit. Že se mnou sedí já s Brigitou. Kam skočíš? Já nevím. Tři? A tebe jiný rodič a pán tě strkne, dobře? Tři. Dva. Jedna. Brigita! No, tak to jenom tři bod. Tak znova. Tři bod, já jsem tam. A ten hází plyšáky. I pejsky. A jdeme na druhý kolo. Výborně. Teď má 15 bodů. 15. Do konce 18 bodů. Výborně. Výborně, Brigita. Pojď na čtvrtý atrakci. Mami, už našel pět už byla na čtyř atrakcích. Víš, jak se jmenovali? Takže, jezdění na luxu, sklouzání, sklouzavka a na konci spadá, skákání, 18 bodů a teď jde na další atrakci. Šplhat. Šplhání, pojď Brigito. Kam nejvíc bych šplhá? Tak, Brigito.